Úsměv, Marto, úsměv. Tak otevři oči a usměj si přirozeně. Jíha. A povedz mi, na co se nejvíc těším na té domonečku? Na co se těším, Marta? Na skluzavku. Na skluzavku? Jo. A myslíš, že v Bulharsku bude skluzavka? Jo, bude. Určitě. Dobře, tak jo. Tak jdeme. A nemáš, a pojď se pát, jestli náhodou máš 4 lístek? Jo! Dobře, tak jo, tak jdeme, jo? Jo. Tak pojď. Tak půjdeme tam, jo? Jo! Tak ukáž, jak si můžeš chodit s tím kufříčkem. No dobrý, jde ti to dobře. Jde ti to dobře. Stoj, stoj, stoj. Tak a teďka pojď. Pojď, neutíkej, neutíkej, pomale pojď, tak. Marto, to je dáma.